Ještě v precizní práci, čekaj, ještě to bylo. Romane, můžem zapeknit ke stovení. No, udělej si, co chceš, jo. Co budeš jíst? Já? Já. Nic? Ne. Ne, já si dám něco nevím. Ale nebo ho jenom ohřevu, ten pečeněk. Kde ho nechci ohřevat? On se nespojí tu, se spojuje sama. Ty chceš těstoviny, Romka? Jistě. Tak vezmu něco jiného, smaž tu procenty. A jdem zase jinam pozměnit, tak si tam vůbec zajdeš. Já se s tím vůbec zajdem. Tak, kde jsi? Ne, nebude, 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 nebude. Když jdu to jsou ponožky. Asi si je nekážu. Je po... třeba Milila. Tam chodí dost lidí, já bym to respektuje. Tam fakt město nestíme. Vezmeme dva. Já je to spekšu, já mám to nežilo. A má tu dostat se ještě jenom zapíčí. Dveře zapůjí, jestli nám budou dát krevy. Musí jít, jo. Jde vám za všem. Jde vám ještě připravovat jednou. Que é tão gostaria. Takže tím jsem spomněl. Ale jsme tu smáhli, takže kurec mám sněmu. Jdeme? Ne.
Tak mě pojď smazat, lol. To mě vůbec nezajímá, že chci smazat, lol, ale jakože vůbec. A vůbec ne, to je zajímavé, ale vůbec ne. Díky, jo. Mám počkat, bo ještě jsem nebyl v kudě ani v lokomotivu mě spalme. Já si píču, kretén! Jdeme na muzeum. Jo, kreté. Jedný se. Vyšel někam, kde nechodí lík? Já pošlu někam, kde je elektrika, že jo? Tak pojď. A pojď kolem si prolízel. Měj si prolízel. Konč tát zase. Máš čokoládový dům, co má normální, jo? Ano. Ty máš čokoládový. Co? Končtát. Končtát. Dostaň něco, už jedu.